Čau lidi, vítám vás na kanále VQTIL.cz a máme tu pro vás připravené zvyky a tradice na svatého Řehoře. Svatý Řehoř byl papež. Byl to 64. papež v řadě. Vlastně jeho vláda nastala roku 1590. A též je taky nazýváným učitelem církve. A protože byl nazýván učitelem církve, tak docházelo k tomu, že děti oslavovali tento svátek. Protože tento den stavili hlavně děti, které chodili do škol a měli tento den volno. Což bylo pro ně velmi příhodné, nemuseli se učit a mohli jít do průvodu. No a v tom průvodě děti chodili převlečené za Řehořovou armádu. Měli normálně běžný oděv vojáků, jo, měli různé ty oblečky, co se nosí normálně ve vojsku, měli dřevěné meče, dřevěné šavle. A vlastně vepředu toho průvodu chodil učitel, který byl převlečen za svatého Řehoře. No a následně, když děti procházeli tím městem, jo, v tom průvodu, tak ty drobnosti, třeba kousky chleba, drobné peníze, tak to dostával právě učitel, který to měl jako přilepšenou ke svému učitelskému životu. A v průvodech, kdy ti nejmladší, ty malincí žáci ještě úplně v těch prvních stupních, tak chodili v průvodu převlečení za anděly. A protože vlastně až od 18. století díky reformě školství Marie Terezie se začaly školy dostávat jakoby na vesnice, tak do té doby se primárně právě svátek svatého Řehoře slavil hlavně ve městech. A tam byly tyto dětské Řehořovy armády. A jako další, co bych chtěla, tak bych teď řekla spíš, jak to vypadalo na vesnici. Na vesnici se v podstatě jeden člověk v vozovkách obětoval a stal se maškarou. Zabalili ho do slámy, dali mu na obličej škrabušku nebo mu začernili obličej. No a on chodil s průvodem dětí, jako ke každému domu. No a rodiče následně museli, jak bych to řekla, vyplácet svoje děti, aby s nimi mohli dělat na poli. A když vlastně ta maškara tam přišla, tak dostala různé kousky třeba špeků nebo drobné peníze nebo vína. No a tím, že ona tam přišla, tak to mělo i své plusy. Protože ona posvětila chlív svým způsobem, kurník, aby se rodili v tom příbytku zdravé děti, aby byly velké přírůstky dobytka, prostě všechno, co se týče ohledně pozitivních věcí. No a hospodníka si následně s maškarou zatančila. No a potom večer byla tancovačka v hospodě, kde si děti mládež rozdělili právě tyto dary mezi sebe. Nebo případně to, co bylo k jídlu, se skonzumovalo. A protože svátek svatého Řehoře se nepojí jenom se školou, tak ten hlavně tento den začíná zemědělský rok. 12. března se začínají dít jedny z prvních zemědělských prací. A i když teda teď to máme jako v naší moderní době už trošku poupravené, ale dřív v té době začínaly zemědělské práce. A právě proto jsem tento svátek i slavil, protože děti byly potřeba na jaře hodně na polích, aby pomáhali rodičům zasít a připravit pole na setí. A první brázda, když se dělala na poli, tak se sedlák polil svěcenou vodou, polil jí i pluh a z brázdu tu zem, kde bude následně dělat forát nebo případně vytvářet brázdy. No a první brázda byla označená křížkem. Poté, když přišel domů, tak ho jeho žena polila vodou, aby z něj smyla a byl silný. A pokud se rozhodnete začít sedbu vašeho pole právě svátkem svatého Řehoře, tak byste měli osívat, když měsíc dorůstá, abyste měli len, pšenici a jiné obilniny co nejvyšší a byly co nejvíce úrodné. A poté, když doděláte sedbu vašeho pole, tak byste měli vaše políčko obejít dokola, aby bylo chráněno před veškerými zlými silami. No a taky na svatého Řehoře přilétají čápy od moře k nám. Určitě čápy pozorujte, protože když ho zahlédnete, tak vám přinese štěstí, hojnost a lásku. Protože čápy jsou si věrní a pokaždé, když se sem vrací, tak partner přiletí dřív, opraví hnízdo a následně přiletí jeho partnerka a oni, když se setkají po té dlouhé době, tak spolu klapají zobáky a jsou nesmírně nadšení, když se vidí. Takže určitě sledujte, kde se objeví čáp. A na závěr bych jenom pár pranostik. Na svatého Řehoře líní sedlák, který neoře, což je spojené právě se začátkem toho zemědělského roku. A na svatého Řehoře žába hubu odevře. Takže všechno to symbolizuje příchod jara, na který už se všichni, věřím, doopravdy těšíme. Doufáme, že jsme vám osvětlili a připomněli svátek svatého Řehoře. Pro dnešní video to bude vše. Budeme rádi za jakýkoliv like, sdělení, koment a případný odběr. Nezapomeňte zapnout zvoneček, aby vám naše další video neuniklo. Nezapomeňte se podívat na webovou stránku akvarijnirybička.cz. Odkaz najdete dole v popisku videa.
Také tam najdete odkaz na facebookový a instagramový profil knížky Generace tajemství sídla lovců. Pro dnešní video se s vámi loučím já, Segra za kamerou a náš nejlepší kámoš Karel. Máme vás tady v hrudní kosti.